tady v Hohenfelsu jsme z toho důvodu, že vlastně tady cvičí 7. brigádní úkolové uskupení, které se skládá z prvků 7. brigády, z dalších prvků armády České republiky a z dalších zahraničních armád. Slouží to v podstatě k tomu, aby jsme si vyzkoušeli, jestli jsme schopni spolupracovat v tom mezinárodním kolektivu. Tady se nacházíme na místě, kde se instaluje ta simulační technika, simulátor Miles. Instaluje se to na zbraně a na vozidla a ten simulátor nám pomáhá imitovat ten reálný boj, kdy používáme cvičnou munici, ale ty senzory, které mají ti vojáci na sobě, přijímají signál vyslaný z toho senzoru, který je umístěný na té zbrani a tím vlastně se imituje to, jestli jsou vojáci zranění nebo zabití. Na té technice to tady instalují američtí technici, kteří s tím mají určitý zkušenosti a na zbraně si to každý voják nainstaluje sám. Je ten systém jednoduchý, používá se na to systém těch railů, které jsou na těch našich zbraních. Potom si to každý voják zlektifikuje a to je vlastně celý ten systém. Potom jenom to ousíčko mu ten systém zaktivuje a jakmile ten voják je zasažený nebo zraněný, tak mu ten systém začne hlásit úroveň toho zranění nebo jestli je mrtvej.